Marnda. A tě nemáme tam. Bokno. Ještě se mi fotit. Tak se mi fotit. A jednička. Ještě zmaš to. A nic. A jo, cíl. Linka a cíl samostatně, nebo? Linka, to zkusíme se to dělat, že tady se překává. Linka, jsem se vrát, že napsat celý, škoda. Já to asi zruším radši. Já na to mám program a tam ty všechny čeho mám napsaný. No, a my tam potom neudělá pasiku. Jako je tých, že ti mám programu evakuaci. Ale co teď s tím? Co teď s tím? Já se pojádám, že ještě venku není něco. Není. Není tam nic. Cože máte tady? Dokonce to vyklutí i označovače. Aha. Označovače vyklutí. Jo, jo, na autobusy, víš, ale u nás to tady chce trošku ještě složitit. Vyšperko 15 a dáme 0, 0, 1, 25. Tak by to tam měla skočit, ano, Řečkovice, odjí za 5 minut. Poslouchat. Tak nic. Škoda. Furt žere propisky? A. No, žral propisky. Byla prostě díra v polbovce.